si myslím, že se vrátím k tomu humoru, že humor a sex k sobě jako nepatří, no, že to po sebe trošku křísá. Jeden můj známý takhle dělal humor v posteli s manželkou, no. A moc se mu to jako nepovedlo. On říkal, prosím tě, miláčku, kde máš takový to znamínko, co jsi měla tady pod ňadrem? A ona, kde jako? Nějaká jiná.